Víťo, na to, že jsi to tak povolil, tak... Jsou to mazlici, jo? Tačce ten buben volný by to chtělo udělat. Promiň. Jde nějaký pán volný. Tak vypadali volně. No je to... No je no. To mě smáli. No, protože jsem viděl ty provázky, jak tam jezdí volný. Říkám tak... Já jo, ale nevím, jestli Vítě. Furt si ze mě dělá srandu. Řekni na kameru, no, postěžuj si. Neboj se, asi postěžu. Já si budu stěžovat. Kdo se cítí ublížený s Vítěm, tak může napsat do komentáře. To nechci teda cítit ty druhý. To máš výhodu, ale tam já nevylezu. A nebo možná bych mohl. Když se mi to povede, taky bych se tam podíval. Nějak rozvázal, opatrně. Lepší, jo. Lehky už dávno nedělá, že se nenosí. No, akorát to nemůžem svádět na pátu. To dělal já. No to už nevíte. Vítě říkal, já jsem to povolil, je to dobrý. Vždyť se to ještě po mně povolil. No, a stejně to je. Já říkal, že vám to budu zvedat čelňákem. To si užiješ kulatej, chašač, neboj se. Rozcvička. Proč to dělá? Můžete mi to někdo říct? Opatrně. Ten je taky rozvázaný.
Chcete pauzu chvíli? No máma, tady rovná. Má tady toho docela balíky. Ty jsou rozvázaný. Co to jí? Se bavím, si to natáčí vůbec. Jo, natáčím. To je dobré. Jo. Ty má v koňském přívěsu. Podle toho, jak si to házal, tak tenhle bude nějaký těžší, co? No, ještě v normě. Tenhle je taky nějaký pokroumanej. Ne, to je dobrý. Co chtěla nám pomoct? Ještě bych ho má, jdu fotky. Ještě, že nevím, o co jde. Ty mají furt plnou ledničku. Co má? To je kus vačí jako. Šáteček. On ještě není ten... Seriál dneska. Tady to je lepší seriál asi. Taky rozvázaný. Počkej, tak já ho tam budu mít. Já ho takhle, tomu takovou postavím a potom... Taky ještě. Taky. Tohle teda je taky jeden provazek, ale drží pohromadě. To je krásný zelený seno, to si králici daj do nosu. Hop, to sem. Co? Já nevím, ne. No, ho nevidím. Pozdě. Budeme ve storíčku. No, kurva drát, provázek. To je posilka, co? Jaj. Jak nás rozosmíváš? Budeme na prvně. Na Facebooku. A na YouTube. Odebírejte kanál. Ježiš, no vlastně. Já jsem to říkal, my mi to zakázali. Protože musím házet co nejdřív. Nebo nějaký lehkej. Co vám tam dělá nechat ten... Co se vám tam pove, ten... Kolovej. Ty se stíhla zvážit. Mám vodka, ne? No jo, kuchařka. Větší
většinou píšou 10 až 12 kilo. Tak ty si 10 až 12 kilo pre kilovej balík. Kolik jsme to vlastně uklidili hektár a tam to je kolik? Ne, možná půl. 470, 450. Koupil se na papír potom, když to přesně. Tohle to tam není, ne? Solany tam jsou. Počkej, to vlastně to je... To je uzbytová. Uzbytová vlastně solany. Ten mi poseká 1,5 hektaru ze 7, no. To se ještě bude. Ještě bude. Malíku. No, na půdu už půjdou jenom 2. No jo, no. A i tak. Říkám, že na půdu půjdou už jenom 2 hektary. Jinou předpověď, Rosničko. Tohle to stihnem, tamhle to jsem volal, ať přijedou. To stihnem. Sejčkuj, sejčku. Trochu. No. Kolik tam mají? Dvě řady ještě. Dvě řady na sobě ještě. Tak potom se mě prostě spraví i Julinka. Jo, tady bude šmakovat. Ta pojede. Jo, má v tom ty uschlý oči máky. No, tam byly nějaký. Byly zase nějaký mazlici. To je první, když jsem se ptal, jestli dobrý. Máma říkala dobrý. Dobrý. Když ho zvedla z vidlí, tak spadla, ale... Takže když si to tahala z toho... Z té lyžiny, takže si skoro... Se ti... Si skoro spadla. Ten je nějaký lepší. To volný kolečko tady, to seno. Jo, ale já do toho kolečka nevyšáhnu, ono stojí daleko. Jo. Už je to. Ještě jeden tam má. Toť už je. Ne, ještě tady je. Ko,
volný. Hopi, hopla. Volný vám taky naházím, ne? Jo, jo. Tohle bývá plný. Je to prázdný, tak snad to naplníme letos. Jaj. Ještě prý ti tohle to zazděl, abych to měl. Babička říkala, že si nějak motá, nebo co, nebo divně chodí. Není to z toho stresu. Ještě nemá úpal. A není už starý? Jo, asi jo. Starý chodí a povídají si furt. No. Ahoj, klepnu. Co ty se to jde? Králička netrestím za uši, když mám, když zavřu oči. Tak to je horší, když se tady tady trefí. Tak má rozbitou hlavu. Ale ještě, že není policajt. By ho zastřelil. Tak jedna fůra by byla. No. Já se s váma zatím loučím, když tak ještě něco natočím. Děkuju vám za lajky, za odběry, za komentáře. Asi bude pršet, musíme si hebnout. Držku na kameru jsem hodil, výborně. Stříhat to nebudu. Jak se tam leze? Aha. Počkej, na Vítě, pomůžeš mu, pojď. Tady jsem ještě nebyl. Ty jsi celý špinavý, kde jsi byl? Tam jsi byl na seně. Nech si nerozbit hůl. Překročíš tam odpad, jo? Překročíš tam, aby se tam chytil ty nádrže. A...
měl být. No jasně, on má ruku od vole furt a... A je to zase. Ty vole. To je výška, viď? Je to stejně vysoký, jaký se zase půjdu. Ale tam nevidí do okolí. Tam kolem sebe zdí. Bacha jo, nejdřív si zkus, jestli tam je beton pod tím. No, ne, šlápni si na ten kraj tak. Žravej, jak ti budeme dostávat dolů. Mým způsobem. Normálně, dá se to dotáhnout. Dobré. Tady to, tam je to stejně vysoký, čuž je to odhrabaný, ty. Jo, to no, to není. Nepřekračuješ tam bokal. Jo, já jsem říkal, že to tam je lepší. Se tam leze, tyhle. Ty chceš jít dovnitř, jo? Nebo mi to tady budeš podávat? Tak ti to budu podávat, no. No, já bych to podával odtamtaď, vždycky vám to podám sem. Jo. Teď, když to půjde, tak si to napíchnu sem tady ze zhora. Jo. Přinesu si je sem a... No tak mi je sem. Uvidíte tam něco, bacha na hlavu, je to tam nízký. Je to nízký, no, strašně. Tak tam mám list. Nevím, ale dělej za chvíli prší. Tady jsem ještě. Lidi, tady jsem ještě nebyl. Normálně. Kde je to? Bacha, bacha. Ty mi to budeš teda dávat zase a já nebo... No. Asi jo, ne? Ty mi jo, to... Jo, já ti to budu dávat. Ty tě dávaj teda, nebo... Já jsem to mohla dát, možná... Tady někoho bude bolet chrbát. Já to budu brát, ale to je nejlepší. To ne, to ne, vidle má tady nízký strop. Klepe na dveře. Co? Dobře, jo. To nevím. Mám to, ty si prekoupila nějakou plachtu. Plachtu? Doma je v komoře. Prý doma v komoře. Tam je malá a velká nějaká. Hodil by se vykýř. Mazlíček. No horší, že na další nedosáhnu. No, tak... Víťu. Já jdu. Můžeš jít ven a podávat mi to sem a já to budu to, protože... Jo. No, možná jenom, když mi to budeš dávat sem jenom a já to budu nosit po půdě. Mám práši hodně.
Mám si vzít vidle, nebo to mám vzít rukama. Možná to budeš mít jednodušší rukama, nejpůjdeš ty vidle. Tak to nedám. Pozadu. A nebo si na to sedni a dej si nohy dolů. Dobrý. Sedni si. No, kdyby si tam tu nohu. Tak. Koč. Koč, Tondo, dostaneš kotoč. Zatahuje se to rychle. Takový slepičí vles tohleto. No, stačí jenom sem, já se tu také sem, to a potom se budu... tam dva a dávej to vždycky na ten horn. Jo. No, dobrý. A ten se nemá provázek. Tak počkej, vidíme ho nějak. Pojď, jo, si do, dala si do hlavičky. Je to nic? To se rychle narovnala, já myslela, že už jsem mimo. Tak mi jde nějaký jeden utažený pořádně, já tady dám ještě dolů. Mirem. Tady teda nechat, nemusíš ho hýbat tak. Jsem mohl jenom třeba jedním, to jedno. Jenom aby to bylo vejš a já to budu. Jo. A ten je stažený. Moje aspoň po té plachtě jezdí. Jsou sválně utaženější, aby do nich nepršelo, nebo co? Kdo se nebude moc hejbat? Já jsem říkal, že máme počkat. Mě nám to smoklo. To tam necháme zmoknout. Ne, ty krém to. Boha jedna. Právě vejš, asi nemusí vojít, ale toho bohna tolik. Vždyť tam má balík pod tím a dává to vejš. Jedu. Tam to bude padat. Nezastavuju se. Já dneska budu mít vás. Nenatáčíš to? Jo, natáčím to. Boha jeho. Hajzle, prostý.
Ticho buď. Bouřko, přijď za hodinu. Bej rád, že to nepřišlo předtím. Jak to bylo všechno tam, na posledku. Hop. Nechceš přilbu? Rád, že ta... mohly tady být ty průsvitný pešky, že tady blbě vidět. Mohly, no, že tam nedali. A můžou se dodat. To není problém. Co? Já nevím, že tam nedali ty tašky. Ale můžou se dodat. Jo, ten je luxus. Kape, tyhle. Kurva. Na mě ne. A to nevadí, to vidíte. A? Na mě začne hodně, ne? Si musím skoupit. Když šlo víte, tak si provázky takhle nahoru, ne? Obráceně. Dobrý. Ale víš? Jak je? Jo, za provázky jenom. Musím to potom blbě chytat. Já ho musím obrátit, abych ho mohla chodit dál. Já si budu muset schovat asi kameru, koukám. Ježíš, ty nemáš vodě odolnou. Ne. Tak si nekupuj takový šmejď jako si GoPro. Co pak mám 10 tisíc? Já si koupím... Přijde k mámě. Siječko, devítku. Ještě tam hodně. Jo. Je čtvrtka jednoho patra a pak úplně to spodní. Má jenom jeden. Jakej teplej. Je to si myslím vlhký. Ne, je ty to... žádnej. No. Tak kdyby je. Se to dalo po tu plachtu, to jak je to všechno v prdeli. To to bylo krásně suchý. Je to mokrý. Tak my tam museli být pokryli v jednom rohu. Thank you.
kurva hajzle. Tak ho tam nech, Píťo, dávej další. Amo. Dávaj. Tady je taky nějakej teplej. Jdeme zase jenom pro vás, jak si nejaký. Já už teď měšil bych nějaký klacek do obliče. Nevím. Zavolej. Počkej. Už to beru. Kde tam to máš ještě? Poslední pár. A psal, kolik tam toho máš, řekl poslední. 6, 5. Jo, dobrý. Nějaký vadnej. Vadnej? Asi má jen provázek. Počkej, a dole. Kurva, začíná foukat. Jedni, tři.
Bohužel to je nějaká sláma, to nevím, jestli... Se dá nahnuj. Mám ten zbytek. Tady to vymětat nebudu, prdíme na to. Jo, jo. Fouknul vítr. Spíš to navetem na valník. No asi jo, to vidí, ty tady vyletí všechno. Jo. Kam jdeš? Kam jdeš? Nevím, z toho sena, ne? Jo, jo.